Pravý bojovník není ten, který vyhraje nejvíce bitev, ale ten, kdo jich spoustu prohraje, ale pokaždé vstane a začne bojovat znovu. Během těch 6 let jsem byl často na kolenou a pochyboval jsem o tom, zda má cenu pokračovat. Byl jsem šikanován za to, že jsem veřejně říkal své názory. Byl jsem nenáviděn za to, když jsem se postavil za slabší. A právě tahle vaše nenávist ze mě udělala silnou osobnost. Neměl jsem to lehké, ale z lehkosti se velké věci nikdy nezrodí. Na začátku mého příběhu byl nejfejk jenom přezdívka. Kluk, co chtěl zůstat anonymní. Možná proto, že se styděl, anebo jen proto, že si vážil svého soukromí. Věřte mi nebo ne, ale měl jsem mnohokrát chuť s tím seknout. Prostě zmizet a nedokončit to, co jsem začal. Jen díky vaší podpoře jsem to nikdy neudělal. A proto mohl vzniknout Zaříkávač Ží, na kterém jsem pracoval od začátku roku 2011, tedy po skončení Mozaiky lží. Za ty roky se scénář mnohokrát přepisoval. Chtěl jsem, abyste pochopili, proč jsem vznikl, mé obyčejné důvody existence a hlavně ten důvod, proč to musím dneska skončit a odhalit se. Berte to jako svoji závěrečnou zkoušku, kde buď uspějete, nebo ne. Až po zhlédnutí Zaříkávače lží se ukáže, zda můj citát chápete, nebo to celou dobu jen hrajete na efekt a stali jste se jen součástí stáda, bez vlastního názoru a myšlenky.